A tak jako dostali jsme tam třeba 14, že jo? A tak. Jako klidně to pak můžeme vyzkoušet. Jako no, ale tak to jsem, nevím jestli vedlo to dáme tady kráčů. Takže oni tam viděli, že nás je třeba 6, tak se tam připojili další, že jo? Jasný no, ono když se to začíná skákovat rychle, tak to jde. Jo. A to asi klasicky na random buildery a rotating teams, ne? Určitě. Takže co zůstanu teďka? O. Ježíš gobliny. To nejvíc židovskou rasu. Já si to vůbec nepamatuju, jak se to hraje. Base to hut. A mám postavit burou. Mně se ptej, já si to pamatuju, jsem to hrál asi dvakrát. Já no. Ty jsi který? Ty jsi žlutej? Jo, vlevo. Jo. A to si toho buildera už jsi měl, to co máš? Ty, summon one boss. Ale mám pocit, že ne. To je obyčejný člověk, ne? Vypadá to tak. Vypadá to tak. Jo, ti nejsou moc dobrý, podle mě. Zatím tak nevypadají, nic nedělají, takže já mám židovskou rasu, že ta těží hrozně moc peněz a pak je úplně brutální income. A nesmíš do té doby umřít. No to ne, no. Tak jako nice, spamuje hodně jednotek. Víš, teď už jsi tam naspamovali. Ale ty mě zabiješ dřív než cokoliv dělám, ty vole. To je hrozný spam ta rasa. Tak jo, další had. Jo, a teď jsem zamonul toho Goldminera, on mi dal goldy za každého tunnelera. Já tě docela ničím. Já můžu zlepšovat jednotky, který nemám, to je dobrý, ne? Já tě docela, my tě docela ničíme. A teď jste dostali goldy nějaký. Chávej, jde. Jo, to moc nedáváte. Spam, vidíš to. Já s tím nemůžu nic dělat, protože já jediný co mám, tak jsem dostal, že si můžu vylepšovat jednotky, které nemám, vole. Jo. To je trapný. No, já jsem dostal štíty, tím jakoby vyhýluju jednotku a dám jí permanentně armor, ale aha, když nemáš jednotky, tak ti je to píču platný, že jo. No to je ano. Protože ty první dvě jednotky mi zabil Beast a pak už jste mě zabíjeli vy. No, to lidé nejsou moc dobří, nebo já nevím, jak je hrát asi. A my jsme tady hrozně slabí. Jediná strategie, kterou jsem zvládl nějak zahrát, je na income. To je full. Pak máš hodně peněz a stavíš silné jednotky, ale musíš to přežít. Ježiš, já mám člověka, bože. Proč to zrovna dostanu já? Já se taky půjdu na bazár. Půjdu full income. Teď jsme spolu, Blaine. Ty vole, to je na mě hrozně komplikovaná taktika, to co tady je. Jo, to tam máš. Za zajímavost. To mě už sejmul. Vypni zmrvé. Jsem s tebou? Jo, se mnou no. To jsem možná nemusel samonovat, ten Dino by to zabilo. Já to mám hrát na peníze a mám tě je pak poslat, nebo co? Co? To jde.
A jo, jde to. A můžu nepříteli redukovat armor. O, to je dobrý. A ty máš ty markety hrozně levný, ne? Plus to dá 3 damage do všech jednotek, takže můžu zabít docela nepřítele efektivně. Jo, jo. To máš dobrý na obranu, no. Než si uděláš inkam pořádný. A ty máš ty markety strašně levný, ne? To je asi za 500 nebo kolik. 500 nějak. No. 575. Je to z tý 800 právě ten market. Produkuje to 100 goldů každých 40 sekund. Jo, no, to stojí právě 800, no, tam je tam dražší. S tím orkem byl lepší ten splash asi, ne? A tak asi nemáme spam. Tak je to asi v pohodě. Když ji neuspamujem. Buď ti to můžu poslat, nebo můžu masovat hideouty. Tak to asi masuj, ne? Máme nějakou armádu pak. Ten dino nás brání. Jo, ono to dává nepřítelům jako... A jet? Pustý. Jet, jo. Jet je dobrý. Já teď doufám, že ho nebudu zabíjet tím teda. No tak počkej, až ten dino jakoby bude mít málo, nebo až ho zabijou a pak to použijaj. Pozdě. To mám postavený. A to se používá samo teda, nebo jak? Používáš ty jako item, ne? A nemáš dárkový balení. No dík. Vice Populist. A tam se dva. Mě to docela zabíjí toho Dina. Jo. No protože je to poison, že jo. To nepoužívej zatím ještě. Ten Dino to docela zvládá. Já vím, ale já už jsem to postavil tu budovu, ona bude spamovat ty elfy. Je to dobrý, no, ale nepoužívají ty poison, že jo? Ten poison dávají ty elfové. Je takhle. Takhle to teda funguje. To ty markety, co já tady mám už. Totálně income. Se bouvni ke mně. Jo, no, ty to máš levnější trošku. No ale poslal jsem ti na to. Já vím, no. Ještě jeden inkam postavím a pak budu stavět už jednotky. A ne, dobrý, že jakoby za dřevo nám zvyšuje ještě ten... ještě poslal jedno peníze, nebo mám stavět dál markety, nebo mám stavět už na boj? A asi na boj stavej. Podle mě. A zabiju to Dina. Nice. To je hrozně OP, vole, ta taktika, kterou mám tu. No, no, ale nezabije. Tisíce, já nevím co s tím. Nezabije naše jednotky hlavně. Jo, to je docela dobrý, no. Ale já mám nápad, jak zničit tu jejich budovu. Já mám Black Arrowy, který dají 100 damage do budovy. A to všech, nebo do jaký? Do random. Je tak. Jo, my to vyhrajeme. Income strategie funguje. A ten income, to je brutální. Nice. Se podívej ke mně na ty budovy, vole. Já mám, vole, income jak pravda. Jo, no. To je poison lučišnice. Tak tato taktika je slabá proti silným jednotkám jako na začátku, když ho rašneš, tak nemáš šanci. Šanci, jo. No. To je dobrý, no. Takhle.
On měl taky inkam ten zelený. On to vůbec neumí hrát, on měl nějakou budovu, nějakou Phoenix Taverku. Inkamem, to ti vůbec... Koukal, že to hrál nějak spláceně. Ano. Jako ten bazar ti hodně boostne ten inkam ještě navíc, to je lepší. A tak bychom měli vidět, že nás tam soudu bránil ten Dino taky. Jo. Že jsme si v klidu mohli nastřádat inkámek. Yes. Oni mají. To Tinkry, ne, to je nejhorší rasa. To no, ten byl Sacred Torch, Torches. Počkej, jste tehle. Zkusím na ten Node. A Sacred Torches. Přesně nějak. Budu samounovat Fire Property. Ty vole, mám zajímavou strategii, ty vole. To je ten Dino přímo u mojí báze. Sacred Torch. Co to vůbec dělá? Na 10 mana poškodí každou bázi za 10 damage. Zajímavé. Real interesting. Trošku inkamu pojedu. Vždycky poznáš, s kým seš. A nevím, asi prostě pro myslím, že ti to napíše na začátku, ale asi prostě si můžeš najít na ostatní hráče. Ten, který je žlutý, tak je s tebou. Počkej, ale žlutej jsem já, vole. No, jakoby ta barva, že jo, když si najedeš na nějakou budovu, tak ti to označí jakoby žlutým kruhem, že jo. A žlutou myší. Tak ten je s tebou, ostatní jsou červení, že jo. Jo, chápu, takhle, takže já jsem s modrým, jo, rozumím. Nebo si můžeš dát vlevo dole ten set Ally Color Mode. Vole, mi toho Dina nezabijem ani. Ne, no. Já potom nasamonu nějaké peony a podobně. No má regen docela má. Právě ti to říkám, že ho nezabijem debila, vole, ty moje jednotky k němu ani nedojdou, ty vole. Ne no. Já ho potom asi rašnu s nějakýma peonama. Jo, ten ho najel docela. A ten zelený, taky jste úplně debilní taktiku, jako divinou. Ne, to je zlé, stoukrát. Ne, moji peonci. Vidíš ty peony? Oni nemají žádný damage, jeden až dva, ale i hodně. No, ale tak to stačí, vole. Pojď na to, že tady nic nemá demi. No jako někteří mají větší, že jo. Třeba ten tvůj faceless má docela dobrý damage. A Hydra mě zachrání. Hydra má hrozný regen. No. Ne, pojďte do ní. Jo, moje. Jednou pro peta si tady dám.
Ten spálí všechny máze za 10 damage nebo kolik. No už to spalujou. On spal. A ty máš lepší no, wow. Zase mi to nemusí zabil právě svoje zombíky. Neměl jsem na výběr, musel jsem to udělat už. A ty jsi zabil svoje zombíky teďka. Ty použil dvakrát po sobě. No zabil jsem mi tvoje jednotky. No ale ty jsi zabil, ty se zabil, spawnili se ti zombíci a zabil jsi je znova. Ty zombíci by to vyklidovali, že jo. Ten tvůj spell dělá i to, že si summonuje zombíky z padlých. Wow, what the fuck. Tady ještě mám za zajímavé věci. Tyfé. No tak. Zombíci tvoji. To je divná hra, vole. Máš tak moc many, se mi zdá. Vole. To říkám, to je divná hra, vole. Čau. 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 Já, to je dobrá hra. Ty už nemáš moc many na štěstí. Ale to ani moc many nestojí, ne? Právě že vůbec. Takže vůbec žádnou manu? Stojí to málo. Tak. To je v prdeli. Tohle, vypadněte. Nebudu se s tebou hádat. To nebýt. Ej, peoni, zapte. Ty vole, to je fight, ty vole. To je spam jedna, to je prostě jenom. Ty vole, ty zombi, ty kostlivci. Jeden spamuje zombíky, další kostlivci, další orky. Megalománie, ty vole, jak ano, a máme tu opět Lizarda, vole, moje budova už je skoro dead. Ano. Která je? No jo, oni spalují za 10 damage, ne? Moji nekromanceři. Zachráním je nebo ne? Ne. Musím zachránit sám. Až prdel. No rádo, osmule, srdňu. Co máte za mapu? Byl ten brawl. Jo, tam to. Jo, přesně. Jo, můj Firebird 5 tě zničili.
Něco mě zabilo, nevím co. Fireballback, oni dávají damage? Mě furt bouchala ta hlavní budova z nějakýho důvodu. Fireballback dávají damage, totiž za manu, že jo? Jakoby pravidelně. Nevím, ale furt mi do toho něco bouchalo právě. No jo, přesně tak. Já si taky skončím, mě nezachrání ten žel. Asi jo, no. No úplně trapné, co za spoluhráče. Ne, to je takový idiot, já nesnáším. Jako mě trvalo nějakou dobu, než jsem přišel na to, co dělá, teď už bych to odehrál líp. Jo, vlastně on nemá ten, on nemá to hlavní bodovo, on je úplně idiot. On to hraje blbě, co? Jo. Krtén, nechci s ním být. Že se nám to vyrovnává, chudák zelený nemá ani jeden bolt. No, nemá no, je to idiot totiž. Počkej, až bude s tebou. Protože já nedostal bolt, i když jsem mrtvej, to se nepočítá, ta hra je debilní. What the fuck, ty jsi nedostal bolt, jsi mrtvej? Nedostal. Wow. Jsem předtím vyhrál s tebou přece. Jo no. Tak mám to stejný, co jsem už měl jednou. Já mohu zkusit tu druhou taktiku. Aha, tak už měl, no. Ale já nechci to. Já to zase na bazár, my máme úplně to samý, lidé, to fakt. No jo, ale vy jste vyhráli v oba, vole, protože já teď prohraju s tím zeleným, vole. Ty jsi s ním, jo. Ale má zrovna dobrou rasu docela. Věř mi, dobrá rasa nic neznamená. A zase to staví jako debil, no to je jedno. Já ti to říkám, vole. Vidíš, to nic neznamená, že má dobrou rasu. Má pěkný název, je to Dump Victim, přesně tak. On je Dump, on to má i v názvu své rasy. Dump Idiot. Takže já musím stavět sobě, vole, já mu to posílat nebudu, on je kretén, vole. Přesně tak. On staví dva slovy vedle sebe, to má vůbec stavět akolitama. Nestavět vedle sebe. Ještě jednou. Že ty slaby máš vůbec stavět akolitama a pak jo, to jo, jasný, to vám. On to staví úplně kretén. Že tam, jako kdyby tady nebylo nic napsané, jak se to má hrát, tak bych ještě řekl, že OK, ale ty to máš přímo napsaný v tom bludrově, jak se to hraje. No to máš problém, ale ne, každej to asi ví, víš. Třeba si to dal zruší, vole, prej si nenechám radě vody. No, on se to vždycky postaví za nějakou budovu divnou. A ty už máš strašně moc těch, no, strašně moc inkamu. To můžeš jet. Jak je tohle rasu? Jo, no, to bych chtěl každej. To má hrozně levný ty inkamy, já můžu jet hrozně inkamy. Mně to trvá hrozně dlouho, než tam dostanu. A vidíš spojenecký čat, jakože když napíšu něco do spojenců? Ne. OK.
Tak, tak asi to vidíš, když jsi jenom spojenec, no, to by dávalo smysl. Ta želva furt žije. Jediný, kdo spamuje jednotky, je modrej, vole. No, ten nemusím spamovat, ten by taky měl více těch budov. A taky postavil divnou budovu asi. A možná jeden na nějakou jinou taktiku, teď nevím, jaká je ta druhá. Ale myslím si, že to není úplně správná taktika. Otázka je, co je tady správná taktika. No, nevím, ale jako můžeš si vytvořit nějakou vlastní, ale podle mě tohle nebude fungovat. A přesně nevím, co dělá Necropolis, ale myslím, že to dělá to, že ti oživí ty mrtvoly. Když použiješ spell, ne? Nebo tak nějak. Ale netuším. Teďka už mám celou řadu marketů konečně. Hej. Jsou inka, rychle. Jak víš, že si v té hlavní budově za to dřevo můžeš dávat ty. Nice. Můj. Si v té budově hlavní můžeš dávat za dřevo ty bonusy, že jo? Jo, teď už to vím, díky. Jo. Just a random friendly unit. Já nemám spíš ten knight, jak je tam zaseklý, ne? Ten nemohl pohnout, chudák. Ne, ten démon. Ten démon je sám o sobě slabý. Kdybych k němu postavil něco dalšího, tak je to lepší mnohem, no. Já nemám žádnou manu skoro. To mi povědej. Já jsem postavil dva altáře, aby mi dával nějakou manu, aspoň trošku. Prdeli asi. Já to farma vůbec. Jo, zebl jsem ho. Nice. Já už mám zastavěnou celou plochu. Jo, už se taky na to postupně jedu, no. V prdeli. Jsem postavil blbou slička. Jsme se prohráli. To potáhla totálně, ta tvera se hrozně silná. Ty lučišní se prostě nejdou zamíchnit. A mě, ty si pak spawnuješ ty dvě lučišnice k ním, že jo? No a ten modrý kokot měl stavit něco jiného. To je souboj kokotů. Já tomu zelenýmu naposílal asi 3 litry už, tyvo. Jo? To je otázka, kdo udělá větší kokotismus. A co dělají ty hideouty, ty spamují archerky? Mám zastavěno, nemůžu nic stavět, vole. Jo. Hideouty spawnujou ty lučišnice a stojí 1800, tak si představ, jaký jsem měl linka. A dává ti to 3 kouzla na to vyvolání těch dvou lučišnic, když máš ty dvou lučišnici. Nebo huntersku. Jsme se spolu. Tak to je easy strategie, to vyhrajeme jak nic. Ale já mám postavit Forda, já ho nikde nevidím. Co? Lodge. Dobrý, nic, já musím se sajk, pohodě. Já mám postavit Igloos. Igloo. To je dobrá rasa, ona spamuje hrozně moc jednotek. Že se hodí proti lidem, že jsou slabý. Ta tvoje? Jo. Teda koboldi asi spamují víc, ale tahle taky dost. To bysme mohli dát, ne? Jo, to dáme. No, on jde fakt na inkam, oni oba dva, takže to dáme jak nic. Takže máme silnej early game. A já můžu vyvolat Raidera, takže mi pak když tak řekni.
Jo. No, stačí zabít toho kraba potom. Enem. To má nějaký stun divný. Co na dlouho? Nebude, až se mi spawnou jednotky, tak vyvolám toho a zabijem ho. Jo jo. Zabijem ho. Tady goldu si to dostal. Ten další hned se tam objevil. To asi nezvládnem. A ty máš plošňáky, ty jsi tak to máš dobrou rasu, no na tohle. Oni mají splash attack a healiu si za každou zabitou jednotku, ti orkové. Teda to by musel něco zabít, no. No, teď už je to o něčem jiném. To budu upgradeuje místo, aby posílil bonus, lol. To co to máš za Blade Mastera? To jsem ještě neviděl. Postavil tu budovu, abych ho měl. Jo jo. Je dobrý. Ale mám pocit, že nic jiného to nikdy nemyslne. Jo, aha. Tak to je easy win, ne? Tak já mám na early push rasu, že jo? Jo jo, já taky právě. Ten zelený by používal ty zombíky, naprosto katastrofálně. No to jo. Úplně debilně je použil. tři body, no máme, oba dva. Takže kdo z koho? Jo. Do pěti, ne? Jo, do pěti, no. Ty máš teďka zrovna tuhle rasu zase. Ne, prosím se tím zeleným, já s tím nechci mít. Ale každý si tím musí projít. Vem si, jaký to má zelený, ten si hraje každý kolovo. Jo. To je pravda. Set your base to hard. And blood curse, mám staré. Cursed manors. Urzet be ast. Statues. Takže Cursed Panors. Ten Bloodcross. Tohle hra se je taky hodně do lejtu, no to jsou vám teďka, tak nevím jestli to dám úplně. No ty vole, já nevím jestli dáme toho posledního draka, vole. Má ještě emulation. Dobře, já si zatím pěkně tady počkám do lejtu, až budu silný a pak... Právě, hajzle jeden. Ale to půjde, když toho buzeranta pak zmrazí. Jo. Jo. Jo, what the fuck. A nemá žádný regen, tak to je v pohodě, to ho upižláme. No tak toho vyndáme, to jo. Je. Kecal si má regen, vole, ach ne takovej. Jo, jo, má trošku no. Ale nemá jak třeba ten Dino, no. To jo, no, ale Dino zase nemá emulation. Ne. Ale má větší range. To asi taky nezabiju. To zabiješ asi no. Nebo ne no taky. A tenhle zabije. Tyhle to si děláš kozy, už jsem myslel. Ne, tady k zombíku, co to je za shit. V prdeli. Pocit, že zeleným asi brzo dojde mana. Bloodcross, zapte to všechno.
Mají krzbí štíty, nejsou moc silní teda zrovna. Myslím, že jsou lepší. A to je v prdeli. Prej, jo, ty vole, to je v prdeli. Kdybych měl aspoň dobrou rasu, jako třeba, která to dokáže prostě potahat sama, tak to je jiná, no, tak. Já vím, ty máš zrovna rasu do lejtu, když hraješ s tím největším debilem. Právě, no. Je to unlucky, no, prostě. Co je ten spam, to je ultimátní. Ty vole. To je v prvně. Legi je do boje. Ten spam, ty jako. Ten dal surrender. Ty tuskaři jsou docela OP, ty vole. No, no, no. Jsou silní, no. Jako na to, na ten no, ale zase jsou třeba radši co je country, ale třeba ten jak se jmenuje ty zombíky z těch mrtvol a tak. Já si to přiblížil, what the fuck. Dobrý, asi. Já mám to tvoji rasu teďka. Ty vole, já mám nějaký démony pochcaný. Ale teď jsme spolu, ne? Ne, teď jsem s tím modrým. Jsi ty s tím zlenem. No, tak to jsem píči, vole. Bazár. Možná no. Ty si naprodukuje takový income, ale ty máš dobrou rasu teďka zrovna. Takový mean game. Ale on ne, vole, a on to neumí, takže jsme v píči. Že když postavíš ten a obestavíš to okolitama a bude to easy, no. On postavil ty vole, takhle, on má na hovno rasu a ještě vole, ještě debil, takže to ne. To je dobrá kombinace. Výborná, aspoň to bude rychlý. Jo, dva hnedka takhle inkamy na začátek si můžeš postavit. Je dobrý. Jo. Jo, tenhle. Ale to bys měl stavit spíš do prostředka, víš co? Abys to jakoby obestavil ze všech směrů toho akolitu. Takhle obestavíš jenom ze tři. Jo, už to vidím. Oh, on postavil další iglu, ale má dobrou rasu ten modrý, to bychom mohli vyhrát. Tak hlavně to hraje vole zkušeně, takže ten. Ale ten je trošku lepší, no, než ten zelený. No a on vždycky to postaví... To týpeček vole staví markety, vole, tak to jsme... On staví markety, ale postaví vždycky úplně random to hlavní bojisku. Já mu napíšu. Green. Ohej. Už je mrtvý, jo, to bylo rychlý. Deset, redukovat armor o 10, jo. Teda. Dát 3 damage. Understood. Zelený i nějaký němej. Ne, to je debil. To tak, to asi bude, no. Fortify. A teda. Teda už mám všechny bazáry. Jak to dělá tady ty archerky? Poison. Nedávám moc damage, no konečně.
Ty vole, ten jim kam. Jako při nejhorší můžeš prodat budovu, že jo, když budeš mít plno, nemusíš mít ty inkamy, když máš hodně peněz. Oh. Jaké fantomy to samonuje. Já docela jedu taktiku. Mám spoustu elfů. To musím naspamovat prostě. Ale to je v píči ten zadpálený úplně ničemu vole. Přesně tak. Jo. Zelený byl opět poražen. Tím stromem to je dobrý no, když teda větší damage ještě těmi dotkám. Právě to je pak easy. Jo. Já mám to upgrade nule, že co se stalo. Ale v piči, že ten debil nic nedělal, aby zničil toho modrýho, vole, jinak by no. Byste tam neměli šanci, že jo. Jenomže on ten debil, vole, jenom čuměl, vole, staví si tam markety, vole. Čtyři, čtyři, čtyři. Tak teď se poslední kolo, že jo? Určitě. Tak to dostanu, ne, proč tohle rasu, já nesnáším, já dostal pořád co stejnou rasu dostávám. Ani jednou dwarfy nebo ty druhé, moje oblíbené gubliny. Ale vyhrajeme, ne, mám tu skary. Jo, to musíme dát, blíbne. Teďka zkusíme na tu taktiku teda. Co to máš, nemáš nějaký zapomenutý troglodyty, jo? Co? Máš nějaký zapomenutý troglodyty? Troglodyty, co to je? Podívej na svoji hlavní budovu. Co? Jo, tady tyhle. Jo, oh. Aha, to jsou jako týmy, já už jo, to vidím. Jo, to je tým, no. Zapomenutý troglodyti, co to je troglodyty? Já bychom udělal vlajky zapomenutý troglodyte. Jo. Dobrý název, troglodyt. Co má za specialitu tvoje rasa? Jenom specialitu? No jakože jenom jako prostě... Co budeš dělat se svojí rasou? Jakože prostě jenom spamuješ tady ty Curse Manory a potom použiješ ten Blood Curse, ten spell, co máš a to jakoby všechny promění na ty beasty, co se jakoby, co jsou silnější. A potom když naspamuješ hodně jednotek, tak se to promění všechny, že jo, na rasa. To by neměl být problém, když mám do toho tu skary, ne? No snad ne, no, jako musíš mě bránit, než udělám takový spam, že to se vyplatí, no. Protože... Tak já tě klidně ubráním do té doby, já můžu spamovat i tu skary, když nejsou zase tak silný v takovém počtu. No. On je zase income ten... Třeba 6 na 1 momentálně. Aha. Ne, tak ne jako by, že spamuješ inventáře, ale prostě jenom... Toto. Nějak chráň. A stejně ten zelený je jenom inkan, takže... Jo, já budu stavět normálně. No jo. Ti moji villageři jsou slabí, ale když je potom proměním na ty beasty, tak... bude lepší. Oni se i promění sami, ale potřebují získat manu. Jenom božený koldy. Můžu tě poslat, ale nevím, jestli to bude řešení. Asi ne, no, když nemáš inkam. Trochu mě děsí, že ty dva ještě nic neposlali žádný jednotky. Taky nevím, co dělají. Jako ten... Zelený jeden miny. Zelený jeden miny, no. Už postavil budou.
Hydra má hrozný regen. Hele, pak můžu vyvolat když tak nějaký tuskary, takže mi řekni, až budu moc, aby jsme zabili tu hydru. Jo, tak jako, můžeš to patek, ne? No, to zabiješ, nice. Tak není třeba, schováme si mám. Jo, jo. Takže já už budu se mnovat více jednotek, více goblinů. Ještě si dej ten upgrade v té hlavní budově. Já myslel jakoby ten. To jedno dřevo, ten vylepšený ti knoli. Nevím, nepochopil jsem. No ty knoli, jak máš to dřevo, že jo? A to je upgrade? No ne, prostě jakoby ty itemy do toho inventáře, chápeš? Ne, nechápu. No, podívej se na můj hlavní budovu prostě. Vidíš, že tam mám item? Ne, jedno, není třeba. Dobře. Ale vyhráli jsme, easy. Easy win. A mě fascinovalo, jak nic nedělali. Vlastně my jsme jenom postavili budovy a nic nebylo ani potřeba. Jo, počkej, teď je remise, takže se výhry prodloužily na 6. Jo, takže teď hraju s kým s modrem. Teď je to asi všichni proti všem, protože ten zel nejlíbnul. Jo, teď je to všichni proti všem. Asi zjistil, že už to fakt nemá cenu. Jo no. No já pojedu na to klasickou. Proč jsem dostal tuhle rasu zase, no? Já furt dostanu ty samý rasy, mně se zdá, že třeba dwarfové. Nebo goblini, já prostě nedostanu, že tady ani nejsou snad. Tak tu, co máš teď, ta je dobrá náhodou. No ale furt dostáváme ty samý rasy. Nedostal jsem gobliny, nebo ty dwarfy, přitom jsou tak dobrý. Entidel Elune. No snad to přežiju, než budu mít archerky. To je jediná moje šance teďka. A ten modrý to hraje docela správně tu rasu. Vole, postavil teprve jenom budovu. Jo, ale že aspoň začátek má správně, že nepostavil nějakou sračku. Prej, o ty vole, ten jede ty vole. O ty jedeš ty vole. Ohlásí chudáka. Budu mít hrozný spam prostě těch goblinů a tak. To je nepříjemný. A teď jsme všichni proti všem, takže se budeme mít navzájem všichni. To bylo docela shit fest. No jsem zvědavý, jak to bude vypadat. No. Všichni proti všem je taky zábavný mod. Tak hlavně já mám plošňáky, že jo? Jo. A taky no, já mám ty acid bomby, jo. A ta hydra tady furt oxiduje u mého bojsky. Buď rád, tě chráním. Já vím. A tak nevím, no jakože zase když ji zabiješ, tak hnedka půjdeš do mojí básky. To mi nelíbí. Sice pravda, ale my jen tak nezabijem. No to ne no, doufám. Ale ten mod, který podle mě zabije, on má hrozný spam teďka. Hrozně přespamoval. Nice, další budova. Nebo já mu to pokosím, já mám do sídy. Já počkám, až tě zabije a to mě pustím. Jako správný přítel. Ne, mě nezabije. Ovšem teďka. Pozor. Ne, on to stihl hajzl. To jsem chtěl vyžrat. Bacha, aby on nevyžral tebe. Ne, nevyžre. Zabij to. Dobrý. Zabil jsem to. Pak, já jsem si v prdeli. Co ti budu povídat, má to v tobě nejblíž. A ty naštěstí se mnou jednotky, takže jde po to. Ne, vypadněte ode mě.
Padněte ode mě. Jak se otočil a šel zase na tebe, ne? Kreténi. Padněte ode mě. V prdeli, já jsem se skončil. Tak si už jeho, asi to vyhrál. No. Jako musíš proměnit ty mutanty na ty lepší mutanty. To je tvoje šance jediná. Nebo naspamovat tolik zombíků, že ho přespamuješ. To je v prdeli, když jsi takhle vedle dvou, no. To je nevýhoda. No pozor. Teďka proměním ty mutanty a to zabiješ. Nemám manu. A jo. Kolik to stojí 20, ten evil seed? 30. Aha. Počkej, můžu ti poslat prachy, nemůžu vlastně už, no. Skoda. Wow, jak se zalaglo. Long dead image has been reached. Já se zabije prostě, no. Já mám hrozně pomalej regem, on má moc jednotek. Já bych ho zabil, kdybych se dostal do fáze, kdy můžu spamovat archerky. Tak bych ho asi uspamoval, možná. Musíš zvýšit regen many, no. A to máš tam ty chapadla, ne? Pičo, no. Možná mi drak zachránil prdel, vole. Ten to dobře vyplošnil, no. Nemá jsem ty plošný útok, ne? Promiň, jo. Už používaj ten Void Pulse, ne? Ten je dobrý, ty promění toho mutanta. Asi ti přiznám, že nevím, teď už hraju. Co? Wow. Matěj se zabije, podle mě. A dej si více těch long deadů. Ty hlavní budovy, si naklikej více long deadů za dřevo. Ten vlk má hroznou šanci na mysl, hol. Teď už mám laky já, vole. No jo, no. Tam se neví teda. Ale musíš proměňovat ty mutanty na ty lepší mutanty, když je zabiješ. To je jakoby hlavní zmínka terasy, no, tvoji. Sry, ale nevím jak. No, když je zabiješ, prostě tím spelem, že jo. Když zabiješ svého mutanta, tak se promění na lepšího mutanta. A já nevím, jakým spelem. No, nějakým spelem prostě, který je zabije jednotky. A musíš ho zabít, no, jako když nemáš moc staků na těch očích. Já nemám vyloženě target, jako. No ne target, prostě je zabiješ plošňákem třeba, ne, nebo tak. Tak se promění na lepšího. A potřebuješ si víc evil eye, potřebuješ více staků, aby to měl větší damage. Ten lak. Nebo to zkuste, nebo zkus tím Void Pulsem, ten to myslím targetuje. Ne, to je do random. No ale myslím, že by to mohl preferovat. A nefunguje to na monstra a horory a já mám pocit, že on je zrovna horor. Ne, není, horor je právě ten lepší type. On je mutant a když ho zabiješ ten sněho, je horor. Ale může to fungovat na ty long daddy, že? No jo, možná. No. To předtím zkoušel a nezabilo ho to. Víš, tak si udělej víc... Spása se opět vyřítila, můj šťastný dár. Jo, tak si udělej víc těch očí, abys měl víc staků. Na těch očích. A pak je zabiješ. Ploty se vyžral. Pak potřebuješ více očí, už mají malý damage, podle mě.
To je nekonečná hra, to je jedný z takové víc než druhý. Akorát tebe to stojí manu a jeho ne, no. Já si umlátí. Ale ještě nemůžeš říct itemy. Po mně. To je brutální lagy. Tak se vždycky lagne. Ty máš nějaký lepší už, ne? Ty kostek chce, what the fuck? Jo. To si vzal kde? To si za dvě dřeva, ta pšeníčko. Je takhle. O, oh, to je dobrý. Mírně to otáčí hru. To jo, no. To jsem ani neviděl, že oni mají takové lepší věci. To už jsou lagy jak prase, jo. Jo, jo, jo. A ti horory taky jsou docela dobří, 3 až 10 damage on má. 3 až 10 damage je docela dobrý. Docela dobré, dobré, dobře moc. Jo, umáčí jo, někde. Rozhodně to není špatný, souhlas. Jo. A ty lagy vždycky jak to... Tak už vím, jak je dělat. Potřeboval jsem ty oči a zabijet je tímhletím plošňák. Tak jo, no, právě. Tady už máš hodně silnou armádu, no. Ještě s těma angry dead. Vole, to je hrozný. Hlavně už se mi v klidu stíhá doplnit mana, že jo? Jasně no. A ty nemáš žádný spell, který targetuje budovy? Ještě jednou. Ty nemáš žádný spell, který by zničil tu budovu hlavní? Jako jeho? No. Ne, to nemá. To je škoda. Bylo lepší. Aha, tak jsem prohrál, já jsem se miskliknul a udělal jsem špatný spell. Jo, ty nemáš manu, aha. Tak to jsi prdený. Já jsem se miskliknul. A to ti jsi dal všechno manu? Asi 40 nebo 50 mi to vzalo. Oh shit. Ty bys, no. Tak jsi to ukončil rychle, no. To ještě není konec. Jak to? Máme po pěti. Aha, já jsem to lívnul, jsem debil. Pak si to lívnu. Jo. Aha, tak já jsem myslel, že už je konec. Tak nic no, tak... Já už si s tebou za chvíli moc nepokecám, mám 13% baterky. Já myslím, že on má taky 5 právě, že vyhrál teďka. Ano, máš pravdu, měl 5 až teď, ale. Aha. Aha. Ještě tak vydrž chviličku. Dobře.